10 a potom se dám sprchu. Udělám si snídaní a hodím jí do krku. Sednu si na gauč a zahrajem si Xbox venku, že hezky. Kraťa si a tričko. A když nás už nebaví se koukat na tu telku, tak uděláme drinky a plníme to venku. A kdyby hrad byl, tak rozpálíme grill. Potom mi cítí ten vůně naložených stejků. Ptáš se, jak se mám? Já se mám nejlíp. Žím s drinkem do bazénu ve sluneční brejlích. Nejmíň milion stupňů na mě teď paří. Voda už je horká tak, že se skoro vaří. V tu chvíli mě nezajímá nic. V tu chvíli jsem jenom já a drink. Taky mi v tu chvíli začínají volat kamarádi. Tak to zvedám a říkám. Dáme party? Pup! Pup! Dneska vstal a už jsem věděl, že dnešek nebude jeden z co by jsem jen seděl. A tak se zvedám, volal mi rečí, ne, já to zmeškám, beru triko a rychle běžím. Na třetí hodinu už stojím u vchodu, natěšený jako dítě na tenhle den, ze kterýho nebude moc vzpomínek a probuzení s otázkou, jestli to nebyl sen. Všichni se baví a my jsme v čele, s pocitem, jako by jsme byli v novém těle. Plno síle nápadu i odhodlání, basen se plní, je počasí na koupání. Nic nám tady nechybí a vše do sebe zapadá. Ta nejlepší společnost, hudba a super nálada. Takhle to vypadá u naší party. Tak co? Dáme party?